Tak první testová baterie jsou sedelehy. Hned na začátku máte dvě možnosti. První možnost, zaujmete základní pozici na této žiněnce a vyzkoušíte si, jestli vám vyhovuje ta žebřina. Pokud vám nebude vyhovovat, přesunete se na tuto žiněnku, já vám jako určím, on vám podrží chodidla. Je povoleno držet pouze zepředu za nárty nohou, přikleknout, přidržet, to se domluvíte v té dvojici. Není povoleno držet zezadu za chylou šlachu. Varianta číslo 1 u žebřin. Tělo musí být v jedné rovině, to znamená nohy musí přijít na žiněnku. Chodidla jsou od sebe vzdáleny 20 až 30 cm. Úhel mezi lýtkou a stehenní kostí je pravý úhel. Po celou dobu cvičení budete mít sepnuté ruce a hlavu v dlaních. Cvik zahájíme z lehu přes sed do lehu. To znamená, když skončíte cvičení v sedu, je to pouze půl cviku. Pokud ten cvik budete chtít započítat a stihnete to do limitu, dokončete ten cvik v lehu. Tak chyby, které by se tady mohly objevit. Sepnuté ruce. Pokud se vám objeví konečky těla těch prstů mezi těmito klouby, už vám ten cvik nebudu počítat, takže budou ty prsty zaseknuté do sebe. Plochou, kterou se máte dotýkat žiněnky, je hřbet ruky. Někdy se stává, že v tom lehu někdo vytrčí prst, nebo prsty, nebo takhle spojí dlaně. To ani nelze, protože po celou dobu cvičení máte mít položenou hlavu v dlaních. Já tam ještě někdy zezadu kontrolu, jestli se dotýkáte celou plochou hřbetou rukou o žiněnku, nejen malíkovou hranou. Takže vám doporučuji trošku do té žiněnky se zabořet, ale pozor, není povoleno odrážet se od té žiněnky. To znamená, že z toho sedu přepadnete, tady svozuje velká rána, ta žiněnka si vypruží do sedu. Takže opravdu zapojit svalové partie, které máte. Dost často se mění úhel mezi lýtkovou a stehenní kostí. Ten úhel má být pravý úhel, takže když vám řeknu, zmenšete úhel mezi lýtkovou a stehenní kostí, tak se posunete k žebřině. Pokud vám řeknu, zvětšete úhel mezi lýtkovou a stehenní kostí, tak se posunete od žebřiny. Budu počítat nahlas, když se objeví nějaká chyba, na tu chybu vás upozorním. Bohužel pro vás tu chvíli přestávám počítat. Jakmile se vrátíte do správného provedení toho cviku, v tom počítání samozřejmě pokračuju dál. Tak na začátku jsou lokty na žiněnce, pak už jenom hřbetem rukou o žiněnku. Cvičíte 60 vteřin. Připravit. Pozor, start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 33, 44, 45.